Odděláme, doplníme, no a pak přejdeme na příklad klasickým mzdový, abychom si zopakovali to, co už umíme. Tak, takže ta 100C. Akciová společnost zaměstnávala po celý rok 2023 celkem 200 zaměstnanců. Z toho dva s těžším zdravotním postižením na tři čtvrtě úvazek a jednoho se zdravotním postižením na plný úvazek. No, takže my vlastně jsme teď v roce 2024 a přestože to má být samozřejmě do 15. února, tady to jsem zapomněla sdělit, ale stejně jak třeba žádost zaměstnanců o vyúčtování a nebo podpis prohlášení, tak stejně tak i vyúčtování vlastně těch zaměstnanců kvůli povinnému podílu provádíme do 15. února ale přesto to zatím budeme dělat v rámci vyučtování v roce 2024, rok 2023, abychom nějak zásadně časově neodbíhali. Takže v roce 2023 bylo jednak těch 2000 hodin, o kterých už jsme mluvili. Společnost odebrala zboží od firmy zaměstnávající více jak 50 osob se zdravotním postižením, tedy od chráněné dílny, celkem 12 Zaměstnanců ta chráněná dílna zaměstnávala se zdravotním postižením, takže odebrala zboží ve výši v hodnotě 160 tisíc korun. A od podnikatele, od osoby samostatně výdělečně činné, která nemá zaměstnance, ale je v invalidním důchodu třetího stupně, odebrala služby za 380 tisíc korun. Ještě bych chtěla říct jednu věc, kterou jsem nezmínila, nicméně v tom e-booku samozřejmě naleznete. Jestliže počítáme vlastně podíl těch zdravotně postižených zaměstnanců, tak osoba s těžším zdravotním postižením, tedy ve třetím stupni invalidity, se posuzuje jako tři zaměstnanci. Zatímco osoba v prvním nebo v druhém stupni invalidity, takže pouze se zdravotním postižením, se považuje za jednoho člověka. No, takže pouze pro ten povinný podíl se nám to těší, ten těžší stupeň invalidity prostě projevuje tím násobkem 3. Tak, my první, co uděláme, tak zjistíme, kolik vlastně musíme zaměstnávat v roce 2023 zaměstnanců se zdravotním postižením. Víme, že je to 4 z přepočteného počtu zaměstnanců za daný kalendářní rok. Víme, že máme dvě osoby s těžším zdravotním postižením, které mají, pouze, které mají úvazek 0,75, jednu osobu se zdravotním postižením s plným úvazkem a jinak zbytek zaměstnanců nemá žádné výkyvy v rámci úvazku, takže jsou to všechno plné, plné úvazky. Podíváme se, jak spočítáme tedy ten povinný podíl. Ta 4 budeme počítat. Těch 198 zaměstnanců, to znamená. Všichni, kteří pracují a nemají vykázané zdra žádné zdravotní postižení, plus jedna osoba se zdravotním postižením, která e, pracuje také na plný úvazek. Takže 198 zaměstnanců. Má vlastně odpracováno 2000 hodin za rok. A plus tomu máme dvě osoby, které mají pouze 0,75 úvazek, a zase to vynásobíme tedy těmi dvěmi tisíci hodin. To znamená, dojdeme na 399 tisíc a vydělíme tím nominálním fondem bez svátku roku 2023. No a tím se dostaneme, když vezmeme těch 399 tisíc. Lobeno 2000, tak se dostaneme na 199 a půl zaměstnance. Ano? Takže přepočtený počet zaměstnanců za rok 2023 je 199 a půl. Ono, i kdybychom to takto nepočítali, já jsem to tady dala na schválenom, abychom tam měli tu, ten technický postup, tak i když se na to jenom podíváte, tak vidíte 200 zaměstnanců, většina z nich bez dvou pracuje na plný úvazek, to znamená 2000, e, 2000, hodin za rok. No a ty dva mají o čtvrt úvazku každý méně, to znamená půl úvazku nám chybí, takže nemáme 200 zaměstnanců, ale 199,5. Samozřejmě, pokud by to bylo složitější, tak už to takto přímo stanovit nejde. Takže bychom museli použít ten počet. 4% se 199,5 zaměstnance je 7,98. Takže 199,5 krát 4%, tak je to 7,98. Tady nemusíme nic odsekávat, protože jsme v přesné částce. No a teď se podíváme, jak tady plníme ten svůj povinný podíl. Máme dva zaměstnance s těžším zdravotním postižením, které považujeme za tři, ano, a jednoho zaměstnance, kterého se zdravotním postižením, kterého považujeme za jednoho. To znamená, co se týká, zase tam máte i postup, ale řekla bych, že máme celkem jasno, že ty zaměstnanci s těžším zdravotním pojištěním v přepočteném počtu jsou 1,5 zaměstnance. Jinak bychom to spočítali tím, že vlastně jejich odpracované hodiny, tedy 3000 hodin, vydělíme tím nominálem 2000, no a dostaneme se na, ten jeden, na tu hodnotu 1,5, vynásobíme třemi a máme 4,5 zaměstnance. Ten jeden zaměstnanec s plným úvazkem je prostě jedním zaměstnancem. To znamená, že jsme splnili tím skutečným zaměstnáváním osob se zdravotním postižením 5,5 zaměstnance a potřebujeme 7,98. Odebíráme výrobky od zaměstnavatelů zaměstnávajících více jak 50 osob se zdravotním postižením, to znamená od zaměstnavatelů na chráněném trhu práce. No, tady máme tu firmu, která má 7 zaměstnanců. To znamená, že podíváme se na to, by jsme od nich odebrali 160 zboží za 160 000 korun a vynásobíme to sedminásobkem, teda pardon, vydělíme to sedminásobkem průměrné mzdy roku 24, takže 7x42 427, to je 296 989, takže jestliže těch 160 tisíc vydělíme tady touto částkou, zjistíme, že nám tady toto zajistilo 0,54 zaměstnance. Takže takovou něco přes půlku zaměstnance. No, nenakoupili jsme zrovna nejvíc. No, ale od toho podnikatele, od té osoby samostatně výdělečně činné, jsme pořídili služby za 380 tisíc, takže zase vydělím těch 380 tisíc sedmi násobkem průměrné mzdy, tedy 296 989, a vychází mi, že by tam bylo, uplatnit, bylo možné uplatnit 1,28 zaměstnance, ale protože on nemá, tady tento podnikatel, žádné zaměstnance, pouze on je zdravotně postižená osoba, No tak uh, můžeme maximálně uplatnit jednu osobu. No, tedy v podstatě je to jakoby vázané na něj. To znamená, celkem jsme si nazbírali těmito nákupy od uh, vlastně chráněné dílny, respektive zdravotně postiženého podnikatele, jsme si nazbírali 1,54 zaměstnanců. No a pořád nám něco chybí. Takže odečteme-li od 7,98, což je naše povinnost, 5,5 skutečně zaměstnávaných zaměstnanců, 1,54 z náhradního plnění z nákupu od chráněné dílny a zdravotně postiženého dodavatele, tak se dostaneme ještě na zbytek, který nemáme splněný, a to je 0,94 zaměstnance. No není to sice nějak extrém moc, ale přesto nás to něco bude stát, taky ne úplně málo. E, my vlastně musíme tady tyto nesplněné zaměstnance e, vydásobit dvou a půl násobkem průměrné mzdy daného roku, kdy vykazujeme. Takže dvou a půl krát 42 427, e, dostaneme se na 106 No a z toho 0,94 je 99 703 korun 45 haléřů. Zaokrouhlujeme odvod do státního rozpočtu na korunu nahoru, to znamená 99 704 je vlastně uh, určitá sankce, která ale Prav, takovou pravou sankcí není, je to vlastně doplnění, je to druhý typ náhradního plnění. Rozdíl mezi běžnými sankcemi a mezi tady touto formou náhradního plnění je v tom, že jestliže platíte úrok z prodlení, penále nebo něco podobného, není to daňově uznatelné pro zaměstnavatele, ale tento doplatek do státního rozpočtu kvůli nesplnění toho podílu máme daňově uznatelným nákladem. Takže alespoň tady toto je určitým pozitivem tohoto nákladu, ale v každém případě musíme odvést, odvést do státního rozpočtu.